Strana 12, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Takže si je přečteme. Čtyři sourozenci se měli podělit o peníze rovným dílem. Kolik korun dostal každý z nich, tak úloha A, sourozenci se dělili o 76 korun. Takový malý zápis. Takže čtyři sourozenci se jako sourozenci. 76 korun. A my měli se rozdělit, podělit rovným dílem na čtyři stejné části, když byly čtyři. Takže jeden ten sourozenec, 76 děleno čtyřmi na čtvrtiny. Jak to vypočítám? Tohle je mimo rozsah násobilky. Já znám násobilku jenom do 40. Násobilku 4, takže to rozdělím na 10 desetinásobek 40 a 36. No a teď to vydělím. 40 děleno 4 je těch 10, když je to ten desetinásobek. 36 děleno 4 je 9, takže 10 plus 9 je 19. Takže každý z těch sourozenců dostal 19 korun. Je to tak? Mhm. ano, je to tak. Takže my tady máme ještě úlohu B, C a D. Vy máte před sebou papír a Vypočítáte si to a já to za chvíli ukážu, ta řešení. Takže si přerušte video a počítejte. Tak, znova puštěno a jdeme na to. Takže B. Oni měli 56. Takže 56 děleno 4, rozděluje na 40 a 16, 40 děleno čtyřmi, 10, 16 děleno čtyřmi, 4, 4, takže každý sourozenec dostal 14 korun. Máte? Výborně, takže ještě C. Rozdělujeme mezi čtyři sourozence 60 korun, což je 15. Tady jsme to rozdělili na 40 a 20, tak to je jednoduchý. Takže každý sourozenec dostal 15. I tohle máte správně? No tak to je skvělý. Tak a ještě rozdělujeme 72 korun. No a tady jsme to rozdělili na 40 a 32. 10 plus 8, 18. Takže každý sourozenec dostal 18 korun. Tak jestli jste tady už neměli žádnou chybu, tak umíte to dělení mimo rozsah malé násobilky použít ve slovní úloze.